Dobrý den, vážení a milí přátelé. Zdravíme vás od malé, krásné, nádherné princezničky, úžasné Vladulky srdíčkové, která přišla do útulku ve velmi vážném zdravotním stavu, zubožená, chudinka nalezená v přepravce před obydlím zhodných lidí na Kladensku. A my jsme léčili rýmu, v podstatě shodli se jak náš lékař, tak tamní lékař, protože nálezci byli na tamní klinice, než holčičku dovezli k nám, za což jim velmi děkujeme. A lékaři se shodli na tom, že to bude boj a že neví, jestli vlastně Bladulka to překoná, ale měla by dostat šanci. A Bladulka to překonala. Máme obrovskou radost, měla velkou rýmu a tělíčko vyhublí průjmik. Ten průjmik samozřejmě se jí může vrátit, protože my jsme ji stabilizovali. Byl bakteriální střevní problém, ten se po té kastraci může vrátit v rámci oslabení, ale zatím si stojíme dobře. Bladulka papka, Bladulka je úžasná. Ona tady má i někde hračky zakutaný vlastně v tom... Tak, jo, vidím myšku, pojď prosím tě. A ona je velice komunikativní, krásně se hojí, velice hravá, krásná kočička a věříme, že se jí bude dařit dobře, že najde nový domov v bytových podmínkách a že už to bude jen a jen šťastná kočička, která prostě je úžasná a každá kočička si zaslouží péči, lásku a domov a některé kočičky samozřejmě nemohou odejít do nového domova, ale Bladulka je kočička, která je zrovna mladňunka, krásňunka, úžasná. Krásné jsou všechny kočičky a která do toho domova nového odejít bude moci. Takže přátelé, mějte se krásně. Děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.